Už je skoro Už jsou skoro 2 hodiny. Kde je tak dlouho? Dobrý. Klidek. Všechno bude dobrý. Jo. Hallo. Nic. Však kde může být? Jídelna má asi do 3, protože máme potom ještě 1 hodinu. A kde sakra může být asi? Ty vole. Hej, to je to, jak já strašně dlouho jsem nenatáčela, je to asi tak cca rok a já nenatáčela a proto mám takové nedostatky teď. Hej, dost, mě to nebaví. Ježišmarja, to zní jako... Haló, Unu, haló. Jo, ahoj. Hej, pse! Ahoj, Zari. Kurva. Na to, že po x letech natáčím, tak mám extrémně prdel z toho, že já nic moc nenamluvím a neumím pomalu mluvit zase. Ach jo. Pane bože. Sakryš, ona je tak rychlá, ona už je tady. Ježišmane. Takhle, asi, já nevím. Jo. Fuck. Já jsem se chtěla zeptat... Pane, co jsem se to chtěla zeptat? Hej, já ráda. Fuj. Fuj, já má taky... Jestli... Ne. Kude? Mě tak sere jenom jedna věc. A to ta, že když se rozhodnu natáčet, tak, no, jakoby, že venku není světlo prostě a začíná se zase zatahovat a je tam tím pádem zataženo. A tím pádem není světlo a já mám jako jediný světlo tady tohle, což vlastně vůbec nesvítí. A pak mám noťaz, který ho nabíjím prostě. Takže asi zdechnu tady, já prostě žádný jináčí světlo prostě nemám. Asi zdechnu.